Ahoj, chtěl bych představit novinku od firmy Shimano pro rok 2014. Jedná se o naviják Shimano Biterunner CI4 Medium. Naviják nabízí krásnou černou perletovou barvu, cívku, která pojme 390 metrů 30 v lasce, kvalitní brzdu, mazací otvor pro mazání ústrojí, kovová klička, krásný gumový madlo kličky, 5,31 převod a 7 ložisek. V balení najdeme náhradní cívku, pytlík, kde jsou vymazovací podložky a pytlík na zabalení navijáku, aby byl ochráněný před odřením. Takže testování máme za sebou, krátký. Je to novinka, takže chce to čas. Legendární navijáky Biterunner, které byly, prostě jsou bezkonkurenční, takže doufejme, že tyhle budou pokračovat dál v jejich cestě. Máme to na rok na odzkoušení, takže se uvidí, jaký budou plusy a mínusy. Každopádně dneska perfektní odhozové vlastnosti, krásný stahování, měkký chod, brzda, perfektní. Takže se uvidí. Pro Carb Online, Jindra Uhlík.